ty lidi po asi 85 letech jsme vylezli na horu Víp. Koukejte na tu výšku. Jsme prostě na hora Víp. Tady skiny moda. Čaute. Ach já. No a teď tak mám díru a teď vždycky takhle jedem a tak běžíme a tak se rozmátím držku. No, tak to vypadá, tak hora Víp prostě. Je to úplně hezky, tady kino moc úplně běhá jak nějaký speedrun hráč, jako Dream. Tady takhle, koukejte, tady si takhle rozmatíte držku, já vám to ukážu, vidíte, já vám ukážu svartu, jdu si rozbít držku. A se poseru teď. Kukurela. Kdyby se zeptali, jak to je vysoko, tak je to také vysoko.